Takže ahoj lidi, tady Honza, u dalšího dílu, vítám vás, je to třetí díl, doufám, že se vám líbil můj krásný úvod, který jsem vymyslel minulý díl, mě z ničeho nic prostě napadlo, jinak chtěl jsem vám ukázat určitě ty skilly, na který jsem čtyřikrát minulý díl upozorňoval, asi čtyřikrát jsem se zastavil, že vám to ukážu a vždycky jsem na to zapomněl, jmenuje se sázení, vlastně čím víc toho zasadíte, tím větší máte číslo a tím víc můžete sázet jakoby věci. A zvyšuje se to do 400, do 600, pak už jste farmář a všechno roste rychleji a tak dále a tak dále. Když už jsme u toho, tak tohle víno, který jsme chtěli udělat z něj víno, samozřejmě zasázíme, aby nám tady rostlo a mohli jsme něco z toho vyprodukovat. Jinak zjistil jsem, že na flašku vína je potřeba 30 lek bobulí, což asi není v mých možnostech sehnat, ale pokusím se o to, aby jsme viděli, jestli to má nějaký dobrý účinky. Vyrobíme si ještě takhle dva oštěpy a zahodíme šutráky, protože jsou strašně těžký a vím, že příště budeme potřebovat místo kůru, už taky nepotřebujeme. Mušly ještě můžeme otevřít. Otevřeme si ještě mušly, našli jsme další perlu, dokonce dvě. A jdeme spát, protože to je potřeba. Už jsme takový polotuhý, bych řekl. No, máme strašnou žízeň. S jídlem na tom nejsme vůbec jako tak, jak bych si to představoval. Ale půjdeme okolo studny, tak to zatím zažehnáme. Jinak, jaký máte názor na večerníček? Klidně mi to můžete napsat dolů pod to. Já myslím, že tohle může sloužit jako dobrý večerníček před spaním. Určitě se vám bude líbit i konec. Jinak, jak jsem sliboval, že to bude dost otěžení, tak je to trošku blbost. Protože nám bude stačit přesně 5 železa, který natěžíme díky knumpáči během pár vteřin. Nebo minut, možná minutu ani ne, to já nevím, kolik to zabere přesně. Takže těžit nějak moc nebudeme, šutr budeme těžit, nevím, jestli tenhle díl to stihneme, ale to asi tak všechno. Jinak, už se vám nikdy stalo, že jste zapli hru s tím, že budete natáčet a 5 minut lítali po ostrově a po 5 minutách jste zjistili, že nemáte zaplay fraps. Vím, zní to docela komicky, ale to zajímavý pocit, stalo se mi to před chvílí dokonce. A když jsem to zjistil, tak to nemile překvapí. A zas byla jako stranda, jsem aspoň vím tak nějak, co možná říkat. Určitě si to někdy vyzkoušejte. To nezapomenutelný. 5 minut promarnit. Budeme tenhle díl lovit, protože potřebujeme ještě maso. 5 jich bude stačit úplně bohatě, myslím. Uděláme si po cestě jednu věc a to, že si nemáme peří, tak to budeme muset sehnat a už vím dokonce jak. Doufám, že potkáme někde Adama, tamhle je Áďa, Adam, abych neurazil, sakra, nesmíš zdrhat, stůj. Já jsem vyplýtval 4. No je vidět, že umím mířit. Chápete to? Jak někdo může na jednu blbou opici vyplýtvat 4 oštěpy? Blbá opice. Houby. Těma to vynahradím. Já
Jo, já vystřelil šíp na houbu. Sakra. Tak jsem vyplýtval právě veškerý své oštěpy. Až na jeden. A ten si budu šetřit. Budu si ho šetřit. Nesmím to zmáčknout. Ani nevíš, jak je to lákavý. Ale... nebudu si ho šetřit, dobře. Potřebujeme ulovit tohle, víte? Sakra, sakra, sakra. Blbec, blbej. Zabíjel bych. Ty vole. Ještě do toho zmáčknu rybaření, ne? Uprostřed ostrova se pokouší rybařit, ten idiot. Teď tím, když si chcete překliknout na ruku, no. No, to nevadí. No, tak uděláme něco jinýho. Maso nějaký máme, takže dneska neumřem. To je dobrá zpráva, že? Ale uděláme si provázky. A provázky nebudou sloužit na to, aby jsme tady pletli pavučiny. Potřebujeme jich 10. Kolikže jich máme? 6, 7. Můžete to počítat se mnou. 9. 10. A nyní uděláme takto a spojíme to s klackem, který nemáme. A teď neuletíš, ale. Já ti říkám, že prostě neuletíš. Jestli... Nesmíš. No, no, tak to dopadá. A ty papoušci jsou fakt provokativní, oni si před vás sednou. A sedějí. Ten to... Nejhorší úplně. Tak, máme klicek. A spojíme ho s provázkem. A asi počítám špatně. Takže ještě jeden. A uděláme si ještě jednou štěp. On se bude hodit totiž. Já věřím tomu, že ho jednou dostanu. Papoucha blbý, jo. A udělali jsme si síťku, jo? Máme síťku. Taková pěkná síťka, že? A na co nám bude sloužit, no? Bude to sloužit na pochytání těchto zákeřných lidožravých motýlů. Mají dvě křidílka, dvě tykadílka a určitě vás s nima chtějí zabít. Proto je musíte pochytat. Jinak by vás v noci prostě přepadli. A pochytáme všechny, ale... Ani jeden motýl... Nezůstane. A pojď sem. Na pevninu ho vylákáme. Ano. Tak, pochytali jsme dost motýlu. A sakra. Co máme? Co můžeme jíst? Maliny. Sníme maliny. Co jinýho? Ještě pochytáme. Pojď sem. Yes. Další motýl. Vidím kiwi, tak to zabijeme po cestě. Yes. Ještě pár chytnem. No, na co jsou dobrý ty motýly? Jsem zákeřnej chytač motýlu. Nejhorších stvoření na tomhle ostrově. Divočejších než jsou ty lvy. No. Motýl vám totiž přidá takhle půl kila k tomu, co unesete. Takže čím víc máte motýlů, tím víc jste adidas a tím víc unesete. A to už to je dobrý jako důvod chytat, ne? Tak, teď si z něj vezmeme ty peří a využijeme to potom na udělání. Aha, do ruky. Motýlku. Yes. Počom. Neboj, já si tě jenom chytím. Pojď sem. Poleď ke mně. Je? Tyhle jsou docela pomalý. A přemýšlím, že bych mohl najít tu zákeřnou mouchu, která mi minule zkazala záběr. Ale nejprve si chytím rybu. Já věřím v to, že ji tentokrát dostanu. Ač nemám návnonu. To možná bude ta chyba, proč mi nejdou chytat.
Jasný. Už jsme my se jako návnadu. Mám návnadu totiž. Tak, uvidíme, jestli něco chytneme. A hlavně, jak vyjdeme s tím zdravím. To nevypadá vůbec dobře, ještě se musíme najíst. Co sníme ale? Syrový maso? To je škoda syrovýho maso, ne? Sníme ještě maliny. Oh! Počkej si! Zabil jsem vášku. Chytnul jsem, zabil jsem, to je to samý. Tak si nestěžujte. A teď už snad chytíme nějaký ryby, ne? To už by bylo fakt blbý. Dělej. Aspoň jednu rybičku. Malinkou. Já mám hlad. Aha. To už je vážně špatný, ale když vás to takhle začne zabíjet. Tak nic, no. Chytneme ji jindy. Zkusíme to naposled. Rybičky. Jsou vadný rybičky. Nemám rád rybičky. Zatím se mi to povedlo jenom jednou. Vlastně nepovedlo, protože to minule se mi nepovedlo, protože jste to neviděli. A to nevadí. Jinak rozhodl jsem se nahrávat vždycky jenom do noci, protože takový lepší v tom, že toho stihnu přesně to, co jsem si tak nějak naplánoval a nezačnu dělat i jiné věci, které původně vůbec nebyly v plánu a akorát vás můžou mást. Tak, uděláme si železný kousek a ten využijeme s tímhle na vyrobení kosy. Ano, budeme mít kosu, já vím. Úžasný, já sejte. Protože kosa je dobrá věc. A teď si uděláme ještě sekeru nebo mačetu. Uděláme si sekeru, protože pak budeme chtít kácet, ne? A teď použijeme poprvé kosu. 3. Vidíte? Říkal jsem, že na potřetí. 2, 3. Jinak je to strašná úspora času tohle, si myslím. A 3, 2, 3. Ještě zajímalo, mám kámen? Mám kámen. Mě by zajímalo, co s tím teď? Já to vemu do ruky, zkusím to umlít. A jestli si dobře pamatuju, tak tohle rozdrtíme kamenem. Ano, vznikne nám mouka. Zbytek si necháme na sázení. Rovnou bychom to mohli zasadit. Stejně ještě nejsme nějak jako... Upečeme si jedno maso, sníme ho. Nebo to upečeme rovnou všechno. Až nachytáme ryby, bude to lepší, jenomže tady zatím to nějak nešlo. No. A vysem si obilí. Takhle do řady. Jo, to by bylo. Najíme se. No a teď si snad vzpomenu, jo. Tohle a smícháme to s vodou. Těsto. A máme těsto. A nyní si můžeme upéct si světe div se. Nejseš u ohně, ty vole. Oheň. Peču a máme chleba. Ano, pravý nefalšovaný chleba. A myslím si, že už nebudeme muset zabíjet tolik zvířátka. Zatím jsme jich teda za tolik jako nezabili, asi jenom 9. Ani ryb jsme moc nezabili. A já se s vámi asi zase loučím. Od tady našeho malinkýho ohýnku. Ale ještě než se s vámi rozloučím plně, tak vám ukážu, co budeme dělat příště. A to, že si postavíme skladiště. Skladiště je velmi náročná stavba. Hlavně co se týká
jakoby věcí, co na ně jsou potřeba. Je tam asi 10 lián, nějaký klády, já nevím, šutrů 40 asi. A uvidíme, jak se s tím příště poperem. A jestli nevíte, na co slouží skladiště, tak se nechte léčit teda. Nebudu vám to vysvětlovat. Stejně jako na co, k čemu jsou jako štípy. To opravdu ne. A do příště, no. Tak se mějte. Čau, jest lidi, já se ještě nenajím, nepotřebuju se najít, spíš bych potřeboval zalít sem. A mějte se. Ahoj. Dovidění. Tak už se stopni. Dobrou noc.